to žít. Jen klid svůj tichý mít, nic po ničem netoužit, jen pro ten dnešní den, snad pro úsměv vám, se život změní v sen, ten den, když štěstí potkáváš. Nesmíš se ptát, co bylo včera, bude zítra zas, jen dnešek uchopit a pochopit, že nejkrásnější den je dnešní den, jen pro ten dnešní den stojí za to žít. Jen klid svůj tichý mít a víc po ničem netoužit. To byla ta slova, kterými omámil jednu ze svých obětí neodolatelný svůdce, záhadný pan Kristián, ve svém skutečném občanském povolání, aniž to kdo tuší, docela obyčejný úředníček cestovní kanceláře. Zavřete oči, on přichází znovu. Nesmíš se ptát, co bylo včera, bude zítra zas, jen dnešek uchopit a pochopit, že nejkrásnější den je dnešní den. Bylo to v měsíci září roku 1939, kdy se Oldřich Nový objevil na stříbrném plátně poprvé v titulní roli filmu Kristián, aby spolu s režisérem Martinem Fričem vytvořili klasickou českou filmovou hudební veselohru, která baví diváky kin dodnes. Ale co bylo předtím a potom, co malý Olda Nový odrostl kalhotkám Žižkovského a později Staroměstského kluka? Jak se to stalo, že mu tleskali návštěvníci pražské řemeslnické besedy, zpěvní síně u Labutě, v ulici na Poříčí, divadla Deklarace i karlínského varieté? Při jednom ze svých vzpomínání na začátky své umělecké činnosti nám to řekl sám. Ať má tedy ze starého zvukového záznamu slovo i dnes. Pražské ulice byly každou chvíli vzrušeny kutálkou. Stárnoucí a staří vojáci odcházeli na frontu, ale už bez bílých kvítků za čepicí a bez nadšení vlastního i přihlížejících. Každý z obyčejných lidí měl už války, jak se říká, plné zuby. A v tomto podivném roce, kdy to na všech frontách praskalo, tak jsem šel k divadlu. Předtím už jsem vždycky v sobotu a v neděli ještě jako typograf, tedy mám totiž tu čest náležet k tomuto krásnému cechu, kterému se tenkrát říkalo černé umění, tedy ještě jako sazeč v Cyrilometodějské tiskárně, sazeč ruční i strojový, jak jsem všude hrdě hlásil, tenkrát jsme se totiž učili 4 roky, dneska to kluci umějí už všechno za 3. Tedy jakožto takový jsem vystupoval ve zpěvní síni u Labutě. V Praze, na Poříčí. Teď ovšem už tam nestojí ten jednopatrový dům, je tam palác a nad ním se večer pyšně otáčí bílá neonová Labuť. A také naproti, kde byla naše konkurence, kabaret u Rozvařilů, se to značně změnilo. Ale zpěvní síň to bylo málo pro mé velké touhy.
I když jsem se tam cítil jako v ráji. Měl jsem takový prapodivný žaket, přešitý z tatínkova svatebního kajzeroku a směl jsem na jeviště a to mi stačilo. No, ředitel, starý pan Samec, byl na mě hodný. Já jsem pak ještě mnoho let nehleděl ani tak na gáži, jako na dobré zacházení. A zpíval jsem tam šanzony těch dob, jako například tenhle. Se šeřelem pod večeru na sklonku již doby letní továrníkovu jáceru zřel jsem pěvec kabaretní. Sentimentálně jsem zpíval cynické šanzony své, neboť jsem stále se díval na dítě to rozkošné. V živém hovoru od pánů obklopená, bohatá nevěsta, přitom krásná žena. Se všemi zřejmě si hrála, všem se jim dočí smála. Krásná, krásná, tak. Za své slavné brněnské éry herce, zpěváka, režiséra a nakonec i šéfa operety musel svůj prapůvodně hrdiný baryton přizpůsobit i tenorovým rolím. A dlužno říct si, že ve svých plodných 16 brněnských létech dokázal Oldřich Nový rehabilitovat operetu jako žánr a dobýt jí všeobecné uznání u odborníků a samozřejmě také u obecenstva. Do té slavné doby spadá jeho brněnské rozhlasové působení herce, zpěváka i režiséra v desítkách dnes už legendárních kabaretů a gramofonových reví, které často i sám sestavoval. To už svůj někdejší baryton změnil v lahodný, okouzlující hlas šanzoniéra z rodu Chevalierů a Willy Forstů. Hrál, zpíval a rozdával dobrou náladu už ve svém pražském vlastním divadle v někdejší Stýblově pasáži, tam, kde je dneska semafor. Snadnou adresu svou vám dám. Je roztomilá paní, když je vám po mně smutno, pak spěchat bude nutno, já dlouho nečekám. Když zdá se vám ta věta trochu smělou snad, pak prosím, promiňte, já mohu také lhát. Moje roztomilá paní,
když chcete přijít za mnou. Pak cestu máte snadnou, já na vás počkám rád. To byla písnička z vrcholného období Nového divadla, konkrétně z 11. v řadě. Ale o tom bude ještě řeč. Před ním přišlo ze všech nejdřív 20. prosince 1935. Štěstí do domu, ale o diváckou přízeň se muselo hned od začátku perně bojovat. Přičinili se o to Okouzlující slečna, Jeho tři vdovy, Kavárnička, Krejčí na zámku, Mamzel Nituš, Moje sestra a já, Král s deštníkem a další. A ve všech těch hudebních komediích vedle Oldřicha Nového také jeho partnerky, z níž některé si dnes pozval Karel Mastný k malému popovídání. První z nich je Hana Vítová. Když už jsme se dali do povídání, řekněte mi, na kterou roli nejraději vzpomínáte. Na Pytlákovou schovanku. S Oldřichem Novým. No. Člověk musí mít nějaký důvod. Ale no tak... Byl to film, kde jsme si opravdu dělali ze sebe legraci. Z toho všeho, z těch filmů, který jsme předtím natočili a který, o kterých jsme věděli, že jako nejsou tak na výši, tak jsme si z toho mohli udělat legraci. To byl moc hezky napsaný film a byla to krásná práce, protože já už nevím, jak dlouho jsme to dělali, ale představte si, že 2 nebo 3 měsíce jsme byli placeni za to, že děláme legraci. To se málo kdy povede. To se málo kdy povede, jo. Vy jste citovala jméno Oldřicha Nového, to je muž, kvůli kterému vlastně jsem vás požádal o slyšení, jestli to tak mohu říct. Když se mi paní Hermanová říkala, že na ní byl velice přísný, že jí moralizoval. Jaké vzpomínky máte na něj vy? Tak já bych s Ljubou trošku souhlasila, protože v Novém divadle skutečně byla přísnost. Na všecko prostě byly pokuty. Co se udělalo mimo, extempore neexistovalo. Když někdo udělal extempore, byly pokuty. Když měl někdo v nepořádku kostým, pokuty. Ale ono to bylo dobrý. Já jsem to měla strašně ráda, protože mělo to ten význam, že každá repríza byla stejně čistá jako premiéra. Smím se vás na něco zeptat, prosím. Měla jste v životě někoho opravdu, ale opravdu ráda? Ano. A čím byl ten muž? Uklidněte se, byl to velmi slušný pán a v dobrém postavení. Byl ředitelem varieté? Nevíše. Byl bankéř? Nevíše. Ministr? Píše. Filmový režisér? Píše. Snad prýs, o tedy prýs. Vždyť první láskou bývá vždy prýs. A miloval vás ten pan princ. A vy jej snad také? Ne. No samozřejmě. A máte ráda mě? Ne. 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 Zda máte ráda mě, jsem se vás tázal. Náhle uslyším slovíčko ne. Krátké slůvko ne, něcit váš vzkázal. Dále ptáti se je zbytečné. Příteli, to důvod k smutku není. Žena, když řekne ne, myslí si v duchu snad nebo tak. Když umíš poslouchat, poslouchej naopak, v lásce se musí lhát. Žena, když píše ne,
žena, když píše, snad nebo tak. Ano, myslí, buď jist. A já, madame, umím číst. Ano, tak si zpíval Oldřich Nový s Karolínou v Karolíně. To už bylo jasné, že Nové divadlo přineslo opravdu něco nového, nejen ve svém názvu a ve jménu svého protagonisty. Diváci i kritika se potkali se současnou hudební komedií s vtipnými melodickými písničkami a vkusnými dialogy a s hudebními scénami, ve kterých děj pokračoval. Dnes bychom těmto hudebním hrám říkali dojista rádi muzikály. A co nám k tomu připodotkne další z partnerek Oldřicha Nového, Zita Kabátová? Paní Kabátová, máte nějaké výhrady k vyprávění paní Vítové? No to rozhodně nemám, protože nezapomeňte, já jsem vlastně přesedlala k Oldřichu Novému rovnou z operety. Teď já jsem začínala vlastně v Tyláčku, já jsem začínala v Akropolis, já jsem byla ve Švanďáčku a já jsem vlastně i velký operetě, že tak já jsem se vlastně tak zvolna škrabala po tom žebříku z toho operetního tak nějak jako bych řekla spíš k trošku k ty činohře, jo? Ano, a to u Novýho vlastně bylo, když to byla mluvená činohra s tím. Takže já díky jemu jsem vlastně se naučila takový nějaký to mluvený zpívání. Já jsem se například učila u Fuxe, že jo, abych zpívala. No a často se mi stalo, že když jsem jako řekla, no dneska jsem to, pane, zaspívala, tak Nový povedal, ale Kabátová, prosím vás, nespívejte to jako Libuše. To musíte mluvit, mluvit, zpívat, mluvit. No tak jsem zvolna ubírala. Mám ten dojem, že teď už nespívám vůbec. Já jsem od něho teda dostávala takový hezký malý lístečky a tam to bylo vždycky napsané. Například tady zrovna v tom mám na ten výstup, nevleďte jak střela, ale jako růže vhozená do kostela, opravený nezval a to mám skovaný. Myslíte, že si člověk musí hodně přikrašlovat, když se řekne Oldřich Nový? Ani ne, protože pro nás to byl v té době přeci vrchol režijní čistoty. To bylo docela něco jiného, než jsme dělali všude jinde, protože tam se pracovalo na těch věcech a tam musím říct, že snad nejkrásnější šatna byla právě u něho, protože on byl on s velkým ON, jo, a my jsme byli všecko jenom jako takový kolem se trousící hvězdičky, že jo. Já jsem se paní Vítové ptal na její nejoblíbenější roli. Ona okamžitě vyhrkla Karolína, která byla ta vaše? No já můžu říct taky vlastně Karolína, protože já jsem ji zpívala před Haničkou a odcházela jsem potom na Modrý démant do Komorního divadla. No to mě tenkrát trošku rmoutilo od ředitele, protože mi řekl, no Kabátová, když to tam vyhrajete, tak se můžete vrátit, ale když to prohrajete, máte ke mně zavřený dveře. A to bolelo. Ačkoliv musím říct, že vlastně to Komorní, co mám v sobě, to mám od něho. To vypěstoval on, to vlastně do nás dostal tou svojí úžasnou pečlivostí a takovým úžasným. Škoda, že tu není někdo, kdo by to nějak po něm tak... Protože ty muzikály, to je tak na jednu nohu vlastně to, co dělal on, že? Ale tam to bylo hodně komorní a to tu teďko vlastně není. Bylo to moc krásně, já to strašně ráda vzpomínám. Mé děvče má svůj doktorát za pultem, prodává v obchodě zagáží týdně 120 franků a je hezčí než mnohá filmová hvězda. Teď vím už, pro koho šetřit mám, pulgáže stranou dám a koupím jí ty nejhezčí šaty z etamínu a potom půjdem tancovat. Až hudba bude hrát, houslí zapláče tón a její písničku zatůtá saxofon. Mé děvče má svůj doktorát za pultem, prodává v obchodě, zagáží týdně 120 franků, já však od ní mám štěstí za milion. To nelze říct jen několika slovy, když náhle pocit nový tě z ničehož nic chvátí. Těm pocitům se není radno smáti, to se tím...
To byl kousíček písničky z hudební komedie Moje sestra a já, ke které napsal novému zpěvní texty sám E.F. Burian. A co opereta, ta lehkonohá můza, perlívá jako číše šampaňského. V té snad nejslavnější z nich o mamzel Nituš, klášterní chovance s čertem v těle, jsem viděl slavného maďarského komika Rátoniho, obdivoval jsem i francouzskou filmovou verzi se slavným Fernandelem, ale myslím, že nejskvělejší ze skvělých byl Oldřich Nový v té své nejpůvabnější dvojroli varhaníka Celesténa a operetního skladatele pana Floridora. Pro divadlo Le Floridor, pro dívčí ústav Celestén, tam za tou zdí je Floridor, a zde je zbožný Celestén. Setkáli s kým se Floridor? Setkáli s kým se Celestén? Tu neví se, zda Floridor je Floridor či Celestén. Vždyť Celestén je Floridor a Floridor je Celestén. Pokud vím, tak v Nitušce si zahrála s Oldřichem Novým také Ljuba Hermanová. A to dokonce ve dvou rolích. V Novém a později i v Karlínském divadle. Co pak asi ona řekne o této spolupráci? Já jsem nikdy do něj nebyla zamilovaná jako tisíce jiných žen, že pro mě nikdy nebyl ten svůdce, takzvaný, pro mě nebyl nikdy Kristián. Prostě on nebyl můj typ. Takže láska se nekonala. Ale nicméně celou dobu, co jsme se znali, jsem si Oldřicha Nového velice vážila ve všech směrech, co se divadla týkalo samozřejmě. Oldřich Nový skutečně udělal pro divadlo, pro písničku, pro operetu, pro muzikál. Tolik, že to opravdu zůstane zapsáno na věčný časy v historii českého divadelnictví. A nakonec je to důležitější pochopitelně to, co po sobě zanechal, než jedna přelétavá láska. Že? Ale nejdůležitější pro nás je, to mě můžete věřit, pro nás, pro herce, že Oldřich Nový navždy zůstane v našich srdcích, pokud budeme žít. Filmovou písničkou jsme dneska začali a není divu, že z Nového divadla vedla do brandovských ateliérů přímá nezarubaná cesta. A tak aspoň pár titulů za všechny ostatní. Roztomilý člověk, Valentín dobrotivý, Eva tropí hlouposti, Hotel Modrá hvězda a taky Přítelkyně pana ministra. Když u některé z žen zřím oči tmavohnědé, pak se mě nepovede, aby šel spát. A v touze bláhové tmou bloudím po ulicích a srdce při policích z lásky chci dát. Pak nechám si zahrát písničku svou o štěstí, o lásce, o očích dvou. Však musí to být jen oči tmavohnědé, ty nikdo nedovede víc mít rád.
samozřejmě taky filmový příběh o starodávné dívce, která bez váhání ožila a z krásného zarámovaného obrazu vystoupila v ústrety a rovnou do náruče svého obdivovatele. To se pak nedivte, že mu ten obraz nedal spát. A potom žádná víc, tisíce žen okolo nás jdou, tisíce hvězd, které zapadnou nad nimi, zářími, jen tvůj úsměv má mi být, dívko v modrém, buď mou. V řadě filmů, které jsme jmenovali, si s Oldřichem Novým výtečně rozuměla Nataša Golová. Jak se ona po létech dívá na tuto spolupráci se svým slavným partnerem? Kdyby jste vlastně poznala Oldřicha Novýho? A víte, že to nevím. No pravděpodobně, když jsme natáčeli Kryštiána. Kryštiánův byl senzační. To byla snad jeho nejlepší role vůbec. Já bohužel jsem u něj nikdy nebyla v divadle, pač já nespívám právě, víte. A on tam vždycky musel mít zpěvačky. Za to máte výhodu, že se ten váš kumšt dochoval do dnešních dnů díky tomu celuloidovému pásku. No tak to u těch druhých děvčat taky, že jo? Jenomže Oldřich byl ohromný. Víte, já tomu nemůžu pořád věřit, že on tentokrát opravdu to myslel, to odcházím, že to myslel vážně. To opravdu. Že opravdu odešel. Kde se dívám to k němu? Že ne, to, tak no, až vždycky, on to vždycky říkal tak báčně a myslím, že to byla taková jeho, já nevím, jak bych to řekla, nejtypičtější věta. Až on dovedl, co on měl ohromného proti jiným hercům, on se dovedl sám sebe schazovat. On nebyl ješitný? Nebyl vůbec ješitný, on jako milovníka se dovedl, když on říkal, sám se ty oči odcházejí. A přitom si dělal sám ze sebe legraci. To bylo fantastický. Já jsem o tom opravdu uvažovala, co bylo to jeho specifický, že jo. A to bylo právě to, že on si ze sebe jako z milovníka dělal legraci. A přitom byl to milovník, jaký se nerodí. Na ně se dívám, na něm se usmívá Oldřich Nový. A to jenom proto, že ho ráda mám, že mu moje srdce vždycky poví. Milý pane Nový, já viděla jsem vás,
váš kouzelný hlas. I vaše foto na psacím stole mám, teď ještě váš autograf. Vy jste byl v tom filmu, ach, jistě báječný. A věřte, že mé srdce o vás jenom sní. Na ten váš film já snad půjdu tisíckrát, a kdo se mi může smát? Dívala jsem se, věřte mi, úplně okouzleně. Škoda, že vaše úsměvy patřily jiné ženě. Milý pane Nový, jsem tolik žárlivá, když na plátně se jiná na vás usmívá. A jenom proto se zpovídám teď vám, že vás tolik ráda mám. Milý pane Nový, já ráno každý den na váš obrázek dávám květinu jen. Vy nevíte o tom? Vlastně, je to dobře snad. Co si mohu více přát? Milý pane Nový, ach, vy nevíte sám, že pro nikoho jen pro vás oči mám. Při každé volné chvilce a při všem, co dělám, jenom na vás vzpomínám. Vy máte jistě tolik žen, že nemůžete ani chtít víc. Jak vám může záležet jen na jedné ze 100 000? Milý pane Nový, až jednou potkám vás, pak rozbuší se moje srdce naraz. Ach, to bude jistě nejhezčí ze všech dní, den našeho setkání. Za všechny slečny, dívky, paní, maminky i babičky tlumočila tenkrát svůj obdiv k Oldřichu Novému Jiřina Salačová. A my dříve ještě, než se vrátíme do Nového divadla, připomeneme si aspoň jednu písničku z poválečné filmové parodie režiséra Martina Friče, nazvané Pytlákova schovanka. Hlavní úlohy vytvořili Hana Vítová a Oldřich Nový. Ten podle scénáře těsně před koncem odevzdaně stoupá po žebříku do nebeského království. Ale hlas jeho lásky jej zavolá zpátky na starou dobrou zem. Musíme věřit tomu faktu, musíme věřit tomu faktu, že naše srdce nesponí, nás nesponí, bez nám, příš dvořečním taktu. Už nezmíří se lahka slova říkat. A nemáme si vlastně ani tykat. Co poutalo nás nenávratně mizí. Až potkáme se, budeme si cizí. Už zřím jak mlčet vaše oči velí, je konec pohádkám, je konec milování. Však přesto hred můj tiše zače velí. Já líbám ručku vám, má krásná milost paní. Milování.
A na závěr se vrátíme poněkud nechronologicky zpátky do Nového divadla, abychom si připomněli, že za 10 let uvedl Oldřich Nový ve svém divadle 18 hudebních komedií, takže každá z nich se hrála dnes a denně průměrně půl roku. Ta nejúspěšnější z nich, 11. v řadě, měla celkem 560 a ještě 6 repris, které byly násilně přerušeny uzavřením divadel nacistickými úřady. A co říci nakonec o českém herci, zpěváku a režisérovi, zasloužilém umělci Oldřichu Novém? Z celého svého kumštýrského srdce rozdával po všechna svá léta štědře úsměvy a dobrou pohodu, chvilky k zamyšlení i chvíle příjemné, tak, jak mu to kázalo jeho herecké povolání. Zvláštní, milý pane, že všecko, co na světě opravdu za něco stojí, nazývají lidé ďábelským pokušením. Ženy, lásku, víno. Ale divadlo? Je pokušení, můj drahý příteli. Nejsem váš drahý přítel. Když mluvím o divadle, je každý mým drahým přítelem. Chcete vědět, jaké je to pokušení, žalabére? Když namáčím prst, tu první šmouhy po tváři, mě každý večer znovu zas tou vážní obdaří. Trochu na hunardy, trochu rudé potočí, trochu modré navíčka, ještě černé obočí. Sobě ztrácím, už mám nový obličej, ty člověče zemří a ty herče hrej. Zavírám oči, něco kolem kráčí, neuhodneš ani, co to je. Je to míň než bůvně a přece to stačí, že krev nemá nikdy pokoje. Něco, co už bylo a co vlastně není, mocnější než věčně živý čas. Říkají-li tomu ďábla pokušení, vím, že je to divadlo, vím, že je to divadlo a jeho duše v nás. V hlavní roli Oldřich Nový. Rok 1983 vysílali jsme vyprávění s písničkami o českém herci a režisérovi, na kterého vzpomínali Hana Vítová, Zita Kabátová, Nataša Golová a Ljuba Hermanová. Reportáže a rozhovory natočil Karel Mastný, z archivního záznamu hovořil sám Oldřich Nový, průvodní slovo četl Josef Beck a pořad připravil a režii měl Jiří Appelt.